Pojď! Vole, ta má razanci lepší než ta. Bez debat, ale sílu v zákusu lepší než ta. To sice má, je tam jeden problém. Mrdnej v kouli, jo, a když ji uděláš na druhou stranu, Hej! Řádně mluvu tě za tu polici vemu a uvidíš to. už toč, Zdeňo, pojď tam.